Takže zdarujte ty pumpiš a dnes si tu něco řekneme. Kdo ve vince okolo? Dariny Boba a Heluš. Svatba, na kterou se těší celá nemocnice, nakonec nebude. Bobo a Heluš totiž ještě nejsou rozvedení. Dost mě zajímá, o čem to nakonec bude a jak si se vším poradí Bobo za pomoci svých kamarádů, jmenovitě Jarmely a Výjika, kteří už si zaslouží nějakou víckomediální vinku. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu. Moc to vážím. Takže zatím zdar. U dalšího videa.